Underwater, you can't breathe here. You've been looking for somebody like me. I've been looking for somebody like you. Dobrý den všem, dneska je poslední den školy. Já myslím, že to stalo. Já jsem furt v září. A co nevadí, dneska končím prvák. Bylo hrozně a dneska jsem si říkala, že mám to zvuku, protože jsem dlouho nedělala vlog a tady je hrozná ozvěna, takže budu mluvit potom až tam. A musím si bude něco udělat. A dneska jdeme s holkama na oběd a tak. Takže vám to všechno ukážu. Co je tohle? Já moc nepochopím, že se vrátím z pokoje a moje oblečení uvidím tady. Tady se počívá moje sestra. Tady, když už si to kámo počíš, tak to kurňa vracej do té skříně. Já jsem se úplně plánovala, jak udělám něco hezkého za sebou, ale prostě mám 15 minut na to. Takže nevím, co s tím za 15 minut, když jakoby jsem si chtěla ještě vyželit vlasy. A já se nějak nehrotím, je to konec školního roku a já jsem tam skoro nebyla. Ale když už se mám někam vystrojit, tak už se vystrojím. Jsem musela počkat, než odejdou ty vole tady. No, jako z toho super. Jim to jde asi třeba za pár minut. Teď mě úkoly hodila ve městě, kam jsem chodila do školy a ona tady má práci, takže vždycky, když jde na raní, tak já jdu s ní a pak jdu s mýma kamarádama odtuď autobusem. Takže teďkon tam mě koukají popeláři. Proč mi to nezaostřuje? Tak se ne a... Já nevím, kudy tady přejdem, kačem. Já nevím, kudy. A kaču tam chce být. Tak má velký. Já ne. Ty jsi tam být? Slyší tě to dneska? Ne. Podívej se. Ne. Jak má velký ty prsíčka. To je naše. A já jsem se stres. Jak se někoho to nezajímá? Co jsi to viděla? Můžeš to říct. Půj to tam jedna, víc jsem tam byla hnusná. Ty tam jenom kousek. My tam asi nejsme vidět, ale víš? Teď jsme skončili a už máme vysvědčení. A jdeme na kafe. Ale mám stres tady točit, takže nás jsem tady musela pomoci na rokyte. Ale máme šaty a konečně, ona mě celý rok dala za to, že jsem měla, že expečky zase směla. Protože já jsem dneska, jsem měla šaty. Já to taky, ale dneska jsem měla šaty a měla jsem stres, že mě všechno vidět, ale vždycky. Protože jsem hysterka. A teď mám poprvé šaty a už ví, jak se cítím. Takže dali jsme sledou, kámo se zmrzlinou. Nejseš tam vidět. Tak znovu. Sledou, kámo se zmrzlinou. Tenhle ten čokoládový banánový dezert. A je to hrozně dobrý. Není to teplý jak čaj, vole. Ale tohle hrozně dobrý, je to chutná. Ale již to kafe hrozně dobrý. Já jsme naší oblíbený kavárně. Já bych ukázal, jak vypadá. Je fakt super, mám to tady hrozně ráda. A je to tak krásný. To je dobrý kafe. Je to strašně dobrý kafe. Ne. Přesta to dělá prdel. Já si dělám prdel, Jiří. To je fakt sranda, ne? Že zachováš jako pětiletej kidos. Přesta. What the fuck, co to chodba, to je snad prdel. Ale děláme, počkej, můžu to taky položit sem. Počkej, hello! Hello! Jsme hezký, jo, ani nám to neřekl. My teďkon tady čekáme, než Nelky mamka pošle Nele obal, teda číslo na obal, ona se jde obal na telefon, bude mít nový telefon. Protože má to. Na cihlu.
A ty lidi, co to mají? Co jo, stejný telefon. Je super. Ale to, chtěla jsem přijít, že teda to tam jdem. Jo, tak on teda tady čekáme předtím. A Break. Ty jsi fakt blbá. On... No a chtěla jsem, když jsem to kouká můj přítel a všichni tam, oh, on má kluka a já, ne, už ne, už tě fakt nasral. A ani neřeš, že mi to sluší. Chápete to? Když jí to sluší, podívejte se, udělej, otoč se. Já ukážu tvůj outfit. Jak se to otáčí? Musí to vypnout. To pěkně je na blid. Takhle jí to sluší, takhle. Já jsem říct, že ty šaty jsou za full. A co si máš ten video? A budou haul. Víte, co tam mám, oni roušku. Oni nás nepozvali. Ona úplně byla z toho smutná, bude brečela. Víš, co nemám zase, roušku nemám. Tak si nějakou sežím. A já ji už nemám. A my teď máš vyprsa. Já ji nemám. Že jsem bys prostě na tom videu, to musím stříhat. Do prčic nemám jí. Vypípej to. Ty králiku. A to bude furt pípí. Já mám fakt hezky fotit, jo? Jo. Jsou pak nějaký fotky. Ona prostě její fotky na Instagramu, co jsem fotila všechny já. No většinu jo, něco Ilča. No, ale většinu já. Ty budu zase aktivní na YouTubeku, takže... A takže bych i na TikToku. Těžte. A ona tam i já, ona to ještě neví, hele. Jo, budeš tam ty a můžeme být třeba boyfriend tak spolu. Spolu, jo. Další ta holka. Vymyslela jsme nový pozdrav. Pozdrav. Pojď. Je to tam vidět. Ale kačka se zase pozoruje furt. A tady je to takové hezké. A já jsem měla ten dezert a vůbec nemám chuť na ten oběd. Já taky nemám. Tam kam jdeme na to jídlo, mají obrovský porce a vždycky si to balíme sebou. No balím, vole. A ty jsi minule jsi to nechala zabalit a pak jsi to někde nechala v té popelnici, ne vole? Jo. Ale to někde vyhodila. Ale když si zaplatí za krabičku a nechá to někde. A jo, to jsem chtěla říct, že budou mi sunovat, můžeš držet hubu. Budou mi sunovat rovnátka. Ani nezaměstíste, že se vám budu dělat vlog. A Kačka pak u mě bude spát, takže z toho taky asi bude nějaký vlog. Já budu dělat hodně vlogů, protože nic jinýho já nic jinýho točit neumím, než vlogy. A vždycky všichni chcete vlog. My jste dřetli a čekáme, než nás... Než ještě tak 20 minut a... Přestaň tady jezdit! Že budeme čekat tady 20 minut, než nás pustí do další restauračky, kde jsme se udělali reservation. Ty jsi udělala včera. Na moje jméno. Na Citronova. Takže tady čekáme. Můžeme se. A mám nový nechty, koukejte. Mám husný boty. Koukejte, jak mám krásné nechty. Já jsem si udělala poprvé úplně, jako by jsem se nechala udělat. Ale to, jako už to není tak hezký, jak to bylo, ale mám to hezké. Jako ty barvy měly být jiný, protože paní je slepá, ale bylo to... A drž hubu, nebo to můžu se stříhat. No, ale... Dal jsem se až moc dlouhý, takže já na to nejsem zvyklá, že já mám úplně poprvé, takže to dlouhý a nemohla jsem s tím obírat brambory, klíčky u brambor. Stalo mě to 500. A to je hrozně drahý na mě. Ale to, ale pokud byste to chtěli, tak jsem si je dělala v Olympii. Už se z Plzně. Jo. Kámo, ale když jsi v taxiku, tak oni si učitou čekání na semaforu. Cože? Děláš prdel. Čekání, když je tam provoz. Tak nejedu taxikem. Můžu, že nepůjdu taxikářem, no. Ale jako já asi můžu za to, že je provoz. Jo, můžeš, Kači, to je tvoje chyba. A Kačenka byla se mnou, Kačen má takový krásný. Kačen má krásné. A jsou taky ošklivé. Taky ti to odrůstá rychle, že mě je hodně. A Nela, ukáž tvoje. Nela taky byla, toto má za 1000. Já nebyl tam si. Dala jsem si lasagne. Nech mi mělo, bole, ty mi tak sereš už. Ah, tak je to. Šesta, kámo, kup, nech to. Kámo, nedělej to. Budu to šlet. Hele, já jsem přijela domů. Hele, není to už takový bordel, takže se jenom ustylu a začínám se nudit, protože vůbec nevím, co budu dělat celý 2 měsíce. Jako, já jsem se každý rok vždycky těšila na prázdniny, ale to jsme, protože nebudu mít co dělat. Řekla jsem mámě, že vyklidím lednici, protože se nudím. Místo brambor, protože jsem měla dělat brambory, ale udělala jsem si nechty, takže to nechci dělat, protože mi stále 500. A... Tak. Já se nudím. Tady mám kytičku. Moje mamka je učitelka ve škole, ona vždycky dostává kytičky. Tak a na konci roku hodně logicky, takže jsem jí včera ukradla tohle krásnou, protože miluju žlutý kytičky, takže... To jsem jí ukradla. Tady mám... Nevím, co to je za kytku, ale prostě se mi líbila. A tady mám ještě jednu, tu mi dala babi. Jakoby já se moc o kytky sedat neumím. A chtěla jsem si předělat tady ty fotky, ale došly mi ty papír do ty tiskárny, kterou máme na ty fotky, takže to musíme objednat. Chtěla jsem to vyměnit, protože už tam mám fotky starý, ale tam i fotky s lidmi, který už ráda nemám, takže to musím přeměnit. A
tady ty svítilka mi začaly padat. Ony mi vydržely od ledna a je červen. A prostě už nedrží. Takže na to si mám dělat. Já jsem zkoušela i tyhle ty tu gumu. Víte, co myslím? Takovou tu. To mám přelepení tím ty fotky na to tu. A ona to prostě nedrží. Takže to mám tady zatím. Vypadá to úplně kretensky. A si, nevím, co s tím budu dělat. Tady je strašný bordel, to ani nemůžu ukázat, protože mě mám zapět. Škrypapa. Jdu bum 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 bum. Já jsem jako přemýšlela. Prostě pár dnů, že se nechám šmiknout vlasy. Tak. Já jsem to jednou měla. Já jsem na nějakou fotku z Instagramu. Mně jsem se prostě nudila. Zase to myslím, že v roce 2019 šmykla takhle. Sama nůžkama. Takhle. Takhle krátké. Měla jsem přesně takhle dlouhý vlasy. A šmykla jsem se to úplně sama. A pak se mi to líbilo. A přemýšlím, že se to nechám dělat znova, nebo až prostě třeba za půl roku. Nevím, že já jdu dělat letnici. Mašinku! Mašinku! Tak jo. Adios, ozvu se vám potom. Je 6:30. Já jsem právě dodělala celou tu kuchyni, a jsem vytřela, takže mám za sebe radost, protože nestačím vytírání, ale mám to hotovo. A teďkon si půjdu, asi nevím, co dělat. Jak jsem ukazovala ty kytičky, co jsem měla, tak mamka mi přidala tuhle. Asi jídám spíš jakoby takhle vícem. Nevím. Teď si hlavně budu muset jít na mít mobil, protože mám třeba 5% a nevím, co si vůbec budu dělat. A je tady hrozně horko, jak je prostě v podkroví. Když je léto, tak prostě umí na to horkem, ale asi se prokouknu na nějaký díl Naruto. Já myslím, že se dělat jako, že anime je třeba sračka. Proč na to koukám? Teď jsem se myslím smavá. Teď jsem se světla, a to jedno. Ale já jsem to říkala taky hrozně dlouho, že prostě VTF anime, jak na to jenom může koukat. Tak jsem viděla troje, nebo teď koukám na to třetí na Naruto, to má hrozně díl. Ale pokud jste jakoby byli jako takový to anime VTF, je to divný, tak je to dobrý. Jakoby já jsem taky nečekala, že to bude dobrý, ale přivedl mě na to můj kluk a jako celkem v podě. Viděla jsem Death Note, viděla jsem Tokyo Ghoul, ale ne celýho. A ty koukám na Naruto. A Naruto mě hrozně baví. A jsem u 82. dílu. Takže oni si tady koupí grill. Co pa to je, mami? Já nevím, co po mně chceš. Já nechápu, co to je, co vidím teď právě. Ty má nohy, ne? Co? Štrosy. No je jasný. A koupili jsme i nový slunečník. A ten je ale parádní. Ten se dá takhle naklonit. Sám se otáčí větrem. Co? No. Přestaň. To je barádní. Hezky svítí sluníčko. No a tady bude pršet. Jak mi to vadí, ne? Jako mezky ty nechty. Ještě do mě kopneš, takovou tě vtáhnu. Pojď se být. Jsi mý. Počkej, nemám boty. Jsi štěžka. Já už jdu. Počkej, nemám botu. No a... moje boha. Vypadá jak máma. Přestaň. Chceš něco říct? Díky, tati. Chceš něco říct? Na co? Co ukáž? Náušnici, on má novou náušničku. Je to moc hezké. Au! Promiň, bolí to furt? Já trošku. Tady je víno, sklepy svaté Kateřiny. Jo, ale ty jsou vynikající, jo. Jo. Řekně, že mám jela to koukat 12-letý děti, jako. Co? Na to koukat 12-letý děti. To asi nebudu úplně pít. Chceš hodit nějaký vtípek do vlogu, tati? No, takže táto. A mě si neoslovila. Protože ty nejsi vtipný člověk. A proč se směješ, když mluvím? A proč se smějou tvý kamarádi, když já mluvím? Protože se protože ti smějou, vysmívají se ti. Jako mojí osobě. Jo. No. Tvým vzhledu se vysmívají. Proč vzhledu? Proč se mu toho mu tady vzhled? To si nemá co společně. No vrázky. A my chtěla jsem se nechala ostříhat takhle. Ale až tak za půl roku. Úplně jako takhle. Já? Ty chceš být jako já? Ty jsi můj vzor, já chci vypadat jako ty.
to budeš. Zavívej do zrcadla postupně. Až tohle tak za 10 let. Ty buď si, já si k večeři tam toto jsem měla. A to bylo dobrý, tyhle lazaně si dám taky. Se španátem. Ty jsi mi to chutnala? Hmm. Přijde ti to normálně, já si to platím se svých peněz. No, nesmíj se, tak to je. Škrič, řekni. Ty jsi, ty, koukej, vypadá opáleně, pojď se sem podívat. Podívej se, koukni, jak na tu make-upu, tak. Koukni, jak je opálená. Ona má pěkný filtr, no. To není filtr. Takže grill je dobrý. Já už to našel v posteli, teď si půjdu sníst to, co jsem si koupila tady k tomu obědu ještě, se to nechá zabalit a jdu na Naruta a budu spát. A teď se s toho chtěla jenom rozloučit, doufám, že se na ten vlog líbil, bo to po dlouhý době vlog. Budu se takže točit videa víc, protože teď půjde léto, takže se budu nudit, takže budu mít čas. Já jsem hrozně dlouho nevydávala. A bylo to prostě hlavně kvůli tomu, že jsem byla hrozně líná, vůbec mi do toho nechtěla. A byla jsem furt venku, byla taky škola, šila známky a tak, ale spíš se mi do toho nechtělo, takže jsem na to kašlala. Ale příští video potom bude haul za full, takže můžete těšit, budete mít i slevové kody. A tak, takže já se vám rozloučím, mějte se moc krásně, mám se hrozně moc ráda. Děkuju vám strašně moc i potom, že jsem nevydávala asi měsíc a předtím jsem vydala do videa a předtím taky měsíce, takže furt tady mám ty od vás ty krásné komentáře a i na Instagramu furt píšete, to je pro vás vlastně hrozně hezký. Takže vám hrozně děkuju, mějte se moc krásně a ahoj.